Jakub Novák a Dominik Bartoň zvítězili v prvním kole 4 hry na mistrovství České republiky v Ostravě, kdy porazili v prvním kole Vavříčeka a Skácela ve dvou setech 6-2 a 6-3. Jakube, začnu vás, jak jste ten zápas viděl? Viděl jsem ho dobře, já jsem po dlouhé době nastoupil zase na zápas, takže z mé strany dobrý. Myslím si, že zápas jsme hráli oba dobře, prostě jsme vždycky na začátku setu breakli a pak jsme si drželi servisy a hráli jsme dobře celkově, celý zápas. Dominiku, jak jste to utkání viděl vy? Taky si myslím, hráli jsme dobře, pohlídali jsme si důležité chvíle, kdy to bylo nejdůležitější a Kuba hrál dobře, já tak nějak středně, tak dobrý. Dominiku, bylo to o těch klíčových momentech, které zrovna vám v tom zápase vyšly lépe? Říkal už předtím, vždycky to je o těch klíčových momentech, vždycky to je o pár míčkách, zvlášť deblu ještě v tom s tím Noedem, takže musí pořád naplno a vyšlo to. No. Kubo, na kurtu jste se nezdrželi ani hodinu, tak takové příjemné rozehrání na první kolo. Jo, já jsem za to rád, samozřejmě mohlo to být daleko vyrovnanější, soupeři jsou dobří, známe se s nima a mohlo to být daleko vyrovnanější, ale poradili jsme si s tím dobře a to, že jsme tam byli méně než hodinu, tak to takový bonus navíc. Kubo, jste říkal, že pro vás to je po delší době takový ostrý zápas, tak jak jste si ho užil? Já jsem si ho užil náramně, tak já jsem dlouho jsem nehrál kvůli zraněné ruce vlastně a jsem rád, když můžu nastoupit takhle na zápas a doufám, že prostě od teď takových zápasů už můžu odehrát daleko víc a že jich ještě do konce roku stihnu hodně. Dominiku, jak jste se tady na mistrovství republiky s Kubou dali dohromady na 4 hry? Tak hrajeme už spolu po třetí tady, vždycky mu řeknu a vždycky se dohodneme a hrajeme už tady třetím rokem, takže jako vždycky. Takže už taková malá tradice. Jo, jasně. A oba dva jste spolupráci asi nadmíru spokojení, Kubo, nikomu nic nechybí? Myslím si, že ne. Jsme tady třetí rok v kuse, vždycky jsme hráli si myslím celkem dobře. Dvakrát jsme tady, jednou jsme prohráli v prvním kole, po druhé ve druhém, ale myslím si, že oba dva turnaje jsme hráli dobře. A spolu se známe, hráváme spolu hodněkrát debla, takže tady je to jenom další turnaj pro nás. A jaké jsou teda ambice letos? Jak už Kuba říkal, jednou to bylo první kolo, teď druhé kolo, tak teď by to aspoň mohlo být to čtvrtfinále nebo třeba semifinále. No tak určitě chceme co nejvíc, ale minule jsme prohráli vlastně s vítězem a hned prvním. Před minulý rok to taky bylo s prvním násadím, takže jako uvidíme, no, snad to vyjde co nejdál. Kluci, díky moc za rozhovor a budu držet palce, ať vám to vyjde co nejdál. No, díky.